Tak podívejte, můj manžel tady dával větívky a oni se probírají a nosí na hnízdo. Dívejte se, jak to pěkně probírají, který jim to hodí na hnízděčko. No. A nese to potom do holubníku. No. No, už je tady další. Tak už zase nese. Za chvíli. No. Oni se probírají. To jim všechno nehodí. No. A už to odnes. Už to odnes. Margita Stehlíková.